To páčidlo nefunguje. Jak jsi to poznal? Musíme ještě něco zkusit. Kdybychom byli ve Star Treku, odpálili bychom to phaserem. Ne, to je moc široký paprsek. Potřeboval bys přesnější. Něco jako má třeba Superman. Prsten Green Lanterna by mohl vytvořit velkou ruku a odšrubovat to. Chceš zelenou ruku? Můžeš využít Hulka. A, no tak, ten by se svou povahou nepřešel hranice. Hele, kluci, ne, že by přivolání někoho z Avengerů nebyla rozumná volba, ale jsme vědci, nemůžeme tohle vyřešit pomocí opravdové vědy? Ano, můžeme zkusit vědu, ale je to tvá rozlučka, odvaž se. Co? Vědecký princip, nárazový šok. Já ti jednu nárazově fláknu. Já ti jednu fláknu. Hele vole, já si tě najdu, nebudu tě trápit a budeš hned hotovej, seš panák a dost, mrtvej host, já na tebe mám hrozně velkou zlost. Ta moje eidetická paměť, občas je to prokletí. Vědecký princip, teplotní roztažnost. Netušil jsem, že tortely jsou tak dobrý zdroj paliva. Jsou to vlastně čisté uhlovodíky obalené tukem. Doufám, že ten šroub se roztahne. Co když to hořící jídlo přiláká zvířata? Pro zvířata máme jídla dost. Máme? Jo, saláma v tričku s flešem. To nebylo hezké. Je to rozlučka, odvaž se. Vědecký princip, urychlení koroze. Co ten hrozný zápach? Hořící salsa. Doufám, že díky kyselosti a slanosti spolu s elektřinou ten šroub skoroduje. Jaké inovativní řešení. Možná jsem to tvoje vzdělání z MIT trochu podcenil. Jo, viděl jsem to v bořičích mýtů. Vědecký princip, exotermní reakce. Tak jo, tahle res spolu s hliníkem získaným z dodávky je vlastně nyní termit. Skvěle, špetka by na to měla stačit? Postačí na roztavení šroubu? Začneme zvolna, přidáme pak... Bojoval statečně, šroube, ale chyběl ti ten zápal. Podívejte, ten šroub už odpadl.